velkou šancí, že mě uzdraví. Byla jsem doma, já jsem chodila na muziku, nemohla jsem chodit. A Bůh poslal za mě pastora, který přišel za mnou, pomodlil se za mnou a řekl mi, že prostě Bůh říkal, že za 3 dní stanu. A taky se to stalo. Pustili mě domů a mě už chyběla církev prostě. Tak jsem napsala pastorovi, že prostě chtěla bych do té církve, nemám jak jít, že jsem nemohla chodit. Ale Bůh tak dokázal, že prostě mě umožnil, že jsem se dostala do té církve a já chtěla jsem autobusy. A teď můžu říct, že už nepotřebuji vozit, nepotřebuji nic.